Takže čau, já jsem Ondrej a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to první díl z doufám, že série LEGO Fortnite, takže můžeme jít do hry. Mega se těším, zatím jsem to moc neskoušel, jenom jsem tak jako nahlídnul, víte co? Jdeme na to. Takže dáme Select World, vytvoříme si nový, dáme Create a Survival. Děláme si třeba, nevím, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Všechno necháme zaplnit tak, jak to je v základu a dáme start. Creating world. Tak, spomněli jsme se tady někde a rovnou tady máme nějakýho týpečka. Pandu, Cuddle Team Leader. Tak jdeme si promluvit. O, kde to jsem? Kdo jsi? Kdo jsem já? Počkej, vím to poslední. Moje jméno je Cuddle Team Leader. Rád tě poznávám. A ty seš KubaAn.cz? Proč mi to zní povědomně? Nikdy jsem nespadl do takhle nového místa, jako je toto. Ale jsem rád, že jsem sem spadl s tebou. Může to tu být nebezpečné, měli bychom se připravit. Vypadá to, že tu je hodně dřeva a granitu. Přemýšlím, co bychom s nimi mohli udělat. Tak to vypadá, že už jsme nějak ve hře. Zkusím třeba něco vytěžit. Nějaký ty maliny si tady vezmu. Třeba dřevo můžu zkusit pozbírat. Kvéčko, když zmáčknu, tak jsme tady objeví campfire. Potřebuji 3 dřeva. Tak někde najdem 3 dřeva. Já bych řekl, že bych měl mít dostatek, že mám už 3. Ale kam ten campfire dáme, kam? Najdeme nějaký vyvýšený hezký místo, kde by mohlo být dobrý místo na bydlení. Tam to vypadá docela dobře. Tak se tam půjdu podívat na tu skálu. Já z toho pozbírám taky nějaký ty suroviny, že jo. Tady jsem hladovej, tak si dáme ty maliny. Tady je nějaká opuštěná čestka, tyjo. Nějaká rozpadlina. A tam je taky vzadu. Co podíváme? Něco v čestce. Nějaká vlna, obilí a semínka kukuřice. Nějaká krabice, tyjo. Můžu si ji vzít. Chci si někam hodit. Asi nic. To půjdu podívat ještě do té druhé rozpadliny. Zříceně, nebo jak tomu říká. Tady je zima, tady je to nějaká ledová oblast. Jo. Tady bude. To je nějaká větší čistka, že bude. Je tady shake z ledových bobulí, jo. Ubírá mi to životy, jak na zimě. Ještě nějaká čistka tady, nebo něco? Ne? Jo, je tady ještě čistka. Blast powder, to zní jako nějaký, nějaká výbušnina. Dynamit můžu vykraftit z toho. Jo. Snowberry, co dělají snowberry? Protekce proti zimě, jo, to se hodí. Tady nějaký pozbírám. Ukazujeme to tady, že je nějaký hluk někde. Radši půjdu zase do tepla. Tady další zřícenina, která nějak hodně, tyjo. To vůbec jako nevadí, já si nestěžuju, že jo. Ale nečekal bych, že jich tady bude tolik. Tady jsou ovce, tak třeba nějakou zbijeme, nebo co můžu udělat, já ji můžu pohladit. Proč mi utíkáš? Neutíkám. Můžu ji pohladit? Můžu. Co mi dá? Dá mi vlnu, super. Tak tam je momentálně asi docela k ničemu. Ale tady to vypadá jako docela dobrý místo. Kde bych mohl si udělat nějakou tu základnu? Ještě nějaká čistka tady v tom baráku? Tady čistka. Tak si všechno vezmu vlastně. Jde, nějaký barel. Výbušný. Zmizel. Dobře. Nebo ne. Nezmizel? Něm stalo. Ještě tady nějaká bedna, jo. Věci navíc se asi nikdy jako nestratí. Tady bych mohl založit ten tábor nahoře. Tady se mi to docela líbí. Dá se tam vylézt? Jo, dá se tam vylézt. Tady je to hustý. Tady by mohla být nějaká radnice potom, tyjo, třeba. Proč jsou tady berísky? Jsou tady stromy okolo. Tady to vypadá fakt pěkně. Takže kvéčko a uděláme si tady campfire. Třeba takhle někam sem. Uremkli se mi nový recept. Crafting bench. Nějaká budka, kterou si můžu postavit. Já si asi placenu tady ten crafting bench. Třeba jsem hned vedle toho campfireu. Can't use in rain? Cože? Asi by byl lepší nápad jako první si udělat tu budku. No nic, tak já jdu zatím sbírat nějaký věci. Nějaký materiály. Možná zkusím ten crafting bench nějak vytěžit. Dobrý, vrátilo mi to všechno materiál. A dám to do toho baráku, schválně. Tady neprší. Takže musím vykraftit sekeru. Krumpáč, no ten nemám dřevo. Ale pak tady můžu dělat torčku. Konečně můžu těžit stromy, ty. Můžu těžit i keře. I keře můžu těžit. Všechno dřevo se mi hodí. Mě pak zajímalo, jestli si můžu pak nějak třeba zasadit svůj strom. Zase jsem hladovej. No, tak tady vytěžím teda zase stromy nějaký. Je dobrý, že mi tady v baráku rostou ty maliny. Že se můžu vždycky dojít pro jídlo. Musel se zahřát sem. Můžu se podívat k tomu craftingu, jestli tam můžu vykraftit třeba ten krumpáč. Za 5 dřeva krumpáč. A torčku třeba. 3 dřeva a 3 vajíny. Takže mám torčku. Musím to tady nějak osvítit. Jaj. Kam jsem jí zahodil tu torčku? Zajímavě fungují ty torčky tady. Tě. Ty hodíte, ale a ona odjede ještě třeba 10 metrů dál. Mohlo by ale přestat pršet, že jo? Build. Simple. Shack.
tady bude takhle vyvýšený to. Start build pilíře nejdřív, teda uděláme. Tak zkusím třeba podlahu, nemůžu, můžu. Teďkon zeď a střecha. Z jednoho dřeva střechu a z jednoho dřeva tady přední část. Ještě nějaký kus tady máme. Nemám momentálně dřevo, takže si musím zase natěžit. Baví mě to, ty jo. Už mám nějaký dřevo, tak já jdu zkusit dostavit ten barák. Tak. No, hotovo. Přinul jsem si nějaký challenge tady, ty. Čestku můžu tady vykraftit. Co to je? Village Square. Jako náměstí, jo. Nějaký základ vesnice si můžu mít dělat. Tak já vytěžím nějaký kamení a zkusím dělat ten základ vesnice, to mě docela zajímá. Tak, já bych řekl, že mám dostatečně kamení. Můžu tady někam to dát? Ten základ té vesnice. A já ho dám tam nahoru. Nebo? Jako proč ne? Akorát jsem blbě leze, pak si tady udělám nějaký schody sem. Tady to bude hustý. No, takhle naprostředek. Třeba potom tady bude nějaká radnice. Dokonce Karl Team Leader jsem došel. Tak co? Ahoj. Je tady něco, s čím bych ti mohl pomoct? Najdi jídlo, vytvoř nástroje, nebo vylepši vesnici. Tak mu dáme ať vylepši vesnici. Dám si sem ještě tu značku takhle. Vlajku vesnice. Jo, Mkem můžu zapnout mapu. Takže tady musím postavit vlastně tu postel, aby se mě mohl nějak zabydlet. Třeba 10 dřeva. Tak jdu pro dřevo. Takže dřeva mám dostatek a ještě i trochu navíc. Takže si sem dám tu postel. Třeba toho přístřešku. Tak. Zlatě to tady na mě bliká, že máme nějaký upgrade na vesnici. Co s tím můžu dělat? Už se tady bude chtít zabydlet? Ne? Udělej lepší blízku. Měli bychom tázat nějakýho kolem jdoucího, aby bydlel v naší vesnici. Dobře. To tady to přepomně ten upgrade. 15 dřeva a 15 granitu. Rozbila se mi sekera. Super. Tak já jdu zpátky nahoru. Napit se. Dávaj vajíčka. Pohladím si ji. No mi fakt dala vajíčko. Tady jsem zase hladovej. Zase najím. Dám ten crafting tady v té budově rozpadlý. Se vycraftím znova teda sekeru. To je drahá, ty. To zbořit nějak tohle? Můžu. Padá z toho kamení. Rozbil se mi krumpák. Je to mi novej. Proč tady nemůžu těžit ty stromy? Tadyhle můžu. Zajímavý. Asi ještě budu mít třeba nějakou lepší sekeru. Tady to taky nejde. Tadyhle? Tadyhle už jde. A tady je ten studený biom. Nemůžu asi těžit, když mi je zima. Maso mi padlo. Co to udělá, když to zničím? Nic. Prostě se to zničí. Kámo, co by se stalo? Co mě prostě, kámo, napadlo na tom, že by se mohlo stát? Můžu upgradenout tu naši jesnici, nebo můžu zkusit postavit nějaký ty schody. Na tohle? To je moc vysoko. Musím nějak. Tak a teď mám takhle dvě ohrádky, na kterých samozřejmě nemám plenky. Upgradenout tu jesnici. Nemůžu, protože nemám dřevo. Samozřejmě. Super. No to je tady, kámo, nějaká světluška. Mizela? To tady je za čestku. Nic dnů. Dobře. Teď už bych měl mít fakt dostatek toho dřeva, abych mohl vylepšit tu vesnici. Zase mám hlad. Ty barovky asi nejsou úplně dobrý jídlo, ty. Nedávaj moc. Si budu muset péct to maso. Jdu tam nahoru. Jsem nějak dostanu. Tak. A vyklidím tu vesnici. Super. Mám tady frajerku, ty. Nice to meet you. Všechny ty moje cesty mě hrozně unavují. Myslím si, že si udělám zastávku ve tvé vesnici. Říká. Aura. Dobře. Ahoj, to seš ty. Opravdu děláš vesnici, aby vypadala líp. Možná se setkáváš s novými dobrými kamarády. Měli bychom se zeptat po cestních, jestli nechtějí bydlet v naší vesnici. Oni jsou silní a každý, kdo přibyde v naší vesnici, nám pomůže získat další suroviny. To je pravda. Promluvíme si s Aurou. Bydlíme v mý vesnici. Bylo by lepší zůstat někde v novém místě. Máš pro mě postel? Ano. Chovej se jako doma. Jakou práci můžem dát? Pomáhaj vesnici, anebo prozkoumávej. Pomáhaj vesnici. A získávej suroviny. Jdi pro dřevo. Lumbermill potřebuje. Lumbermill. Jak se dá lumbermill? 8 dřeva a 15 kamene. Potřebuji nějak získat saplingy, jestli to jde. To se hodilo. Protože to dřevo je fakt důležitý a jeho docela nedostatek mi přijde. Můžu už udělat ten lumbermill? Ještě ne, ještě mám málo kameny. Nějaký kameny v okolí? To nevypadá to. Se budu muset pozbírat tady ze země. Je zase noc?
Nahání mě tři pavouci, halo, co se děje? Halo, pomoc. Kámo, triple kill? Tamhle ta týpka dělá. Zajímavý. Jo, už můžu dělat ten lumber mill, což je nějaká řezačka na dřevo. Dám ji to rovnou k posteli a můžeme tady dělat plenky a dřevo. Kde je ta týpka, abych ji tu práci dal? Tady je. Čau. Tak. Teďkom by asi měla jít do práce, ne? Zrovna začala pracovat. Podívej se později a já budu mít větší progres. Dobře, dobře, dobře. No já si myslím, že tady s Aurou a naším krásným přístřežkem u ohýnku se můžeme rozloučit. Rád vás uvidím v další série. Doufám, že tohle bude mít dobrý ohlasy, jestli nějaký. A zatím zdar.